Nazdar lidi, vidíme se po hrozně dlouhé době a já jdu na rande. A takže já jsem zase načená, protože jsem to vymyslela já. Takže prostě jdem se namalovat. Vymyslela jsem dress code růžovou, protože mám novou růžovou řasenku, kterou vám chci ukázat, takže vám ji ukážu. Já jsem se nemohla dočkat, kdy ji vynesu, takže ji vynesu prostě dneska na radíčko. Takže jdem se připravit. Dobré. More, teď to zase nebude držet, hej. Jsem dostala pochvalu, že je to dobrý nápad, tak jo. My muži, sakra. Tak jdem na to, protože v 8 je to raníčko a já se potřebuji ještě učit chvilku předtím. Podívejte, tahle řasenku, která je teďka mega virální všude, nebo tyhle řasenky. Já jsem modrou, ale v obchodě už měli jedinou poslední a to byla tahle. Takže prostě uděláme líčení takovýhle, já vám ukážu, jaký tady mám jako novinky, co mám novýho. Teď jsem vás vlastně dala, nebo tu krabici, jsem dala na obal od Mixa krému, který je úžasný, je jak voda, prostě vy si to dáváte a je to, kdybyste roztírali vodu, protože jsem měla ty ekzémy na očích. Musíme zaťukat, teď už to je lepší mnohem. A používala jsem ty žaja věci a viděla jsem někde na internetu, že to není moc dobrý, takže jsem je trošku omezila a střídám je s touhle mixou, protože ty žaja věci používám jako hodně často a moje mamka stokuje a tak, takže vždycky, jako když je to doma k použití, tak beru. Plus od nich mám ráda ten opalovací krém s SPFkem 50, což používám furt, protože se mi to prostě nechce vyhodit a nepřišlo mi to přes ty všechny léta nějak jakože špatný všechno, ale někde jsem prostě viděla video a víte, když vidíte někde nějaký video a tam něco řeknou, že v tom je buď špatného nebo že něco, tak jakože už se vám to tolik nechce používat, tak prostě jen z toho důvodu jsem koupila tu mixu a můžu ji doporučit. Mám tu modrou a fajn, kdybyste chtěli. Je to na všechno, takže je to taková líná věc, prostě na ksicht, na tělo, na ruce, prostě všude to můžete napatlat, nemá to parfemaci, ale zase to nesmrdí, takže je to skvělý i pro lidi, kteří prostě nemají rádi parfumované věci. Dneska jsem se byla ráno osprchovat, napatlala jsem to na sebe a pak jsem na sebe mohla v pohodě hodit oblečení. Jakože nemusí to fungovat pro všechny, ale pro mě je to jakože top, super, doporučuju. Tak. Natáhla jsem si sem spoustu jako nějakých hatla patla. Mám nové brejle, dneska zapomínám je. A nevidím na dálku teda, ale zapomínám je. A kupuju si k tomu takovýhle ty věci. Tady to mi koupila moje sestřička, kdybyste chtěli vidět, takhle prostě. Tak, pak mám ještě takový jedny barevný, tak to je ještě taky takový jako nový, to vám tady řeknu takový novinky. No a dress code je teda růžový a jelikož já si nechci brát nic růžového, tak půjdu do neutrálních tónů a budu si dělat ten růžový jakože ksichtík, jakože líčení bude růžový. Začnu asi nejdřív těma očima, aby kdyby se prostě pokadili nebo nepovedlo se to tak, aby jsme to mohli nějak ještě sundat. Začínám primerem od Essence, protože já jsem nikde v drogeriích nemohla najít můj Rimmel Magnifies. Já tam ještě něco mám, ale opět jsem se bála, že mi to způsobuje, že už ho mám prostě díl a že mi to způsobuje právě to na očích, tak ho tady mám prostě jenom, kdybych potřebovala fakt něco, co fakt drží. Tenhle primer od Essence je fajn, ale jakože ten Rimmel je lepší. Přijde mi, že ty stíny na tom nefungujou tak, jak jsem zvyklá prostě. Takže musím ho najít nebo objednat online, ale teďka si stačím s tímhle, protože se moc nemaluju, nestíhám. Teďka mám trošku jakože byly mě v krku, ale to byly v pohodě určitě hned. No a přemýšlím, dlouho jsem nepoužívala tu Morphe paletku. Určitě tady je na YouTubeku víc videí s ní. K Vánocům jsem dostala teda tuhle od ségry, ale tam není růžová a já musím mít dneska look růžovej, ale možná bych vzala tuhle třpitivou fialovou, že bych udělala jakože fialovo-růžový. Byl nový nápad, takže zkusíme, jako ono ne vždycky ten nápad je jakože proveditelný a dobrý. A tomu budu používat tady barvičky z tohohle, aby to nebylo tak tmavý a byla tam právě ta růžová. Tohle jsem se vzít tu fialovou a rovnou. Tak, já ty oči zapudruju. Já jsem teďka jako zapudrovala ten den, protože mám extrémně mastný víčka, takže aby to mělo prostě... To nebylo mastný, no.
No a rozhoduju se, že bych asi růžovou dala, vytáhla tady takhle a tou fialovou, protože prostě logicky tmavší, dala sem. Ale chci dávat fialovou třpitivou, takže si vezmu nejdřív růžovou. Teď jdu na asi nejvíc crazy, co tady je. A ukážu vám lifehack na řasenku, jak si nadávám, aby se to neměli prostě všude. Teď vidíte, tu růžovou jsem úplně rozprášila, prostě i když je hrozně pigmentovaná, tak se snažím jí soustředit sem, ale jakože vytáhnout pořádně ven. Prostě ta bude dělat to největší kouzlo toho ztrácení, nebo měla by, uvidíme, jak to bude jako dál, ale prostě, abyste měli hezký přechody, budete nějak ztrácet a budete budovat pomalinku. Jo, protože prostě třeba jak je to s vařením, troška moje babička, prostě můžeš přidávat, ale prostě už neubereš, takže prostě přidáváš pomalinku, ale když to přeženeš, ne vždycky se to dá jakože, no, už pak změnit, no. Tak, já to chci pak vytáhnout ještě dál, takže jakmile udělám ten základ a budu si jistá, že to bude vypadat dobře, tak uděláme make-up. Což nevím, jestli si někdy budu jistá. A teď jdem prostě tadyhle. Jinak, co se udělalo v mém životě, je to, že jsem udělala první zkouškový období. Ale ve druhém zkouškovým se docela posrávám, takže přemýšlím, že si nechám otevřený dveře a hodím si přihlášku prostě na jinou školu, kde nejsou prostě přijímačky, abych měla prostě jistotu toho, že budu studovat dál. A jakože se z toho prostě. Jo, protože si připadám, jak když se hrozně ztrácím a nezvládám a asi je to úplně jako normální, ale mám ráda jistotu. Ne vždycky můžete mít jistotu, ale řekla jsem si, že když můžu mít jistotu a pobavila jsem se o tom i s mojí mamčou a všechno a protože to samozřejmě stojí ty přihlášky nějaký peníze. Jsou tam těžší předměty než teď, mám fyzikální chemii, organiku, fyziku, to jsou prostě předměty, všechno, co začíná fyzika, prostě jakože je na prd. A víme, že prvák je síto, takže prostě kdyby to nějak nevyšlo, zadní vrátka se prostě hoděj. No, takže scháním věci k té přihlášce a snažím se z toho nepokáknout. Takže rozhodla jsem se vzít tu fialovou a rovnou, nevím, jestli to vidíte, shine bright like a diamond, yeah. Neumím zpívat, jo, to jste si asi teď jako hodně uvědomili. Well, asi to nebude splňovat úplně růžový trendík. Ale ta fialová je jakože mega pecka, dobře. Well. Není to úplně ten aesthetic leští růžový líčení, který jsem chtěla, ale já moc jako neumím tady ty líčení, takže teďka vezmu menší štětec, protože prostě nechceš už to víc dojebat. A vezmu tu stejnou růžovou a začnu ji dávat sem. Vidíš, jak ji tam dávám? Vidíš? Počkej, nevidíš. Jo, lepší, takže takhle ji tam budeš dávat. A do ohybu. Protože ta barva pod tím, nebo tahle šimrová, má, doufám, pod sebou nějakou fialovou, jakože. Rozumíš, co s tím chci říct, že je to stín a na tom stínu je teprve ty třpytky a tohle. Takže my si ji budeme snažit pod tím najít a vyblendit to tak, aby
se hezky spojila ta růžová a ta fialková, jo? Jedeš, blendíš, střídám velký, malý štětec, protože velký, víc dostracena. Vidíte to, co já? Jak tam šmrdám tím štětečkem, tak ta fialová odešla, vidíte to? Prostě je pryč. Je pryč a to nebyl ten point, co jsem vám chtěla ukázat, takže dám ji znova. Vytáhnu ji výš a jen čupkám jakoby čistým už prstem, jen abych měla přes tu růžovou jako i ty třpytky a i tím se to jakoby spojí, jo? Věřte tomu, že jo? Teď to tady vypadá trochu jak flek, takže teď v tuhle chvíli bereš zpátky tu světlou a dáváš ji sem. Rázem z toho je světlej, jemnej přechod, co chcem. Proč to děláme do obočí? Protože můžu, jo? Prostě můžeš to udělat níž, výš. Můžeš to udělat prostě podle sebe, jo? Tak, teď to samý se pokusíš udělat na druhé straně prostě. Nikdo, Max, tvůj přítel, přítelkyně, na tebe bude koukat takhle zblízka či kámoš, ale těm je to jedno, jak to máš, že máš každý oko jinak, jo? Těm je to fakt fuk. A ostatní lidi, když to vědí, tak ti to stejně neřeknou a uvidíš to jenom pak ty večer. A stejně to je každému jedno. Jo, takže vezmeš hezky tu barvu. A blendíš. A hraješ si jen s těma přechodama, jo? Dá se to udělat rychlejc, rozhodně. Ale my tady nejedeme na rychlost, my tady jdeme na kvalitu, bude. Prostě hezky. Takhle. Vytahuju to prostě. Jo, ale vidíte, tady je to víc fialový než tady. Což nechci, já to potřebuji jakože aspoň trošku stejný. Nějakým prostě stylem. Ta fialka je moc hezká. Nechám to tak a dám do... Tady je ještě taková, ukaž. Tak tady je taková kosmická. V té paletce, co byla ta fialková, tak je hnedka vedle, jmenuje se Satelit, tak je taková jiná. Taková jakože bílá. Jemnější. Tím můžu rozšajnit prostě tady ten vnitřní koutek. Jo hej, a ta vypadá. Tak to je epes. To je epes, to tady úplně vytvoříš galaxii. Tu barvičku, hej, a jedeš takhle, shiny. Tak, ale jelikož my potřebujeme vědět výsledek a jak to bude vypadat i s tím make-upem, tak jdeš na make-up. Nový make-up, který jsem vám ukazovala, který mám, je Rimmel Lasting Finish. Jo, jako docela dobrý, má SPF-ko. My světlý tohle berem prostě, SPF-ko dobrý. Jo, hezky se roztírá, hezky kryje, je jak druhá pleť, vypadá na té pleti hezky, mají hezký odstíny, sedí to i mně, zatím mi neudělal žádný prostě problém. Podle mě hydratuje, jo, podle mě nevysušuje, což se mi líbí, protože se mi dělají suchý místa, takže je i friendly trošku na to akné a tak, na tyhle věcičky. Jo, za mě fajn. Prostě Maybelline. Oh shit, tam jsem dala moc. Teda, tak to bude glamík dneska. No, tak. Ach jo, to jsem teda nechtěla, ale třeba to bude dobrý. Tak. Hezky po to oko. A nejtmavší je ten roh toho oka, jo, tady takhle. Takže tam taky nezapomeňte dát. Já jsem si teď s hrůzou uvědomila, že většinou korektoru dávám, až když dám kontury.
Protože to pak můžete ještě zesetlit, když něco pokadíte. No ale to nemá. To nevadí. Hej, a vypadáš takhle nějak, jo? Bílá jak stěna, jo? Teď se snažíš tomu dodat barvu, jo? Takže vezmeš konturaci tyčku a jedeš. Kontury. Jo, nevím, jak to vidíš ty, ale já už to vidím jakože lepší ten obličej. Že jako nejsi zas taková stěna. Jo, vidíš? A vidíš, tohle je důvod přesně, proč dávám nejdřív bronzer, no tak. Hej, ten date je prostě jako online, jo, přes call, takže tohle nám nevá, jo, ale normálnímu smrtelníku nechodíme venku jako v callu a chodíme normálně, takže ty nechceš tohle, takže si budeš chytrá, nejdřív si dáš tohle a pak si dáš ten korektor, jo. Nechceš tohle, no. Prostě, když vám o něco jde, tak většinou to nevypadá tak dobře, jako když vám o nic nejde, to je jako normální. Snažíš se, no hej, dívej tohle, wow. Hlavně je něco jiného líčit se na umělém světle, jakože au, ze žárovky nebo na denním světle, to je taky jako jiný ten, no dívej, takhle jsem tam dala, teď jsem to dala všechno na vlasy a jedeš, no, zapracováváš, já radši houbičkou teda, protože prostě je to pro mě víc safe, něco ještě vyjme ta houbička, ale jako umyvadlo je jinde. Jo, takže tahle strana je taková jako víc, no. A to nám nevá, no. Nikdo si nevšimne. Tak. Teď máš tohle. Teď uděláš tu tváře, jo. Můžeš použít stejnou barvu, jako máš na očích, protože to mečne, jo. Nemusíš vůbec používat produkty na tváře určené. Můžeš použít rtěnku, stíny, jo. Make-up je prostě multifunkční. Takže když máš rtěnku, kterou by se ti líbila jako tvářenka, tak nemusíš kupovat další tvářenku. To si říkám vždycky, když stojím před tím stojanem. Jo, prostě jakože jasně, že chceš ten produkt, který je na to určený, ale prostě jakože doba je zlá. Takže teď se zberu ten nejsvětlejší stín. Jo. Tmavší stín. To je úplně rozbombila. Vidíš, teď už to dostává, začíná dostávat to, co jsi chtěla celou dobu, nebo chtěla, že? Teď už to začíná dostávat grády. Jo, tak, vypadá to tak nějak, tak jak bych chtěla. Já vezmu ještě tu třpitkatou a doplním ji tam, kde se mi zdá, že jako chybí. Jako je třeba tady. Jo, prostě chci to tam mít pořádně jak disco koule. Tak, a sem dopředu i jakož do toho kůtíku dám tu galaxoidní barvu, je. Tak, galaxoidní barva. Dělám to obočí, který takhle jen pročešu. Růžový obal do růžového luku taky patří. Tak, teď to celý zapodrujem, protože prostě nechceš jakože se slejt. Nechceš, takže bereš a já třeba nejvíc pod očima a pak to všude jen takhle jakože to a zás pod očima. A všude ostatní jen tak jako jemně, jo? Hej, takhle. Čekuješ, jo? Tak. Beru kontury, jo, kontury v prášku. Kontury v prášku usadí kontury tekutý, jo. Takže jedeš. To je nějaký hegeš.
Jo, a jedeš. Tady znova. Ty ti dodají, protože tam jsou víc teplý, tak ty ti dodají prostě opálený vzhled, který nemáš a nikdy nebudeš ani v létě. Jo, takže to obočí je takový, trošku se mi nelíbí, ale OK. Teď tam vybejskneš nějakou tortinku, jo. Takže beru lesk. Pašeno vypadá vždycky dobře, jo. A mám tady i takový třpitečky na oči, ale za mě je tenhle look jakože s třpitkama dobrý, ale kdybych to chtěla odzvláštnit, beru ještě tyhle třpitky a dám je třeba pod obočí, nebo tak, jakože rozšajnila bych to ještě jako asi víc, no, i když nevím, možná je další, takže ještě tady na to růžový, tak budu ďupkat tím aplikátorkem. Protože jakože mohla bych použít všechno třpitivý, ale když můžu použít víc produktů, hej, vypadá to za mě jako dobře. Girl! To je krásný, dívej. Třpetka je prostě... You guys, no, nebudu mluvit, zase radši tak. No, takže, a vlastně já už vás teasuji jen na tu řasenku, protože už jako nic víc asi s tímhle ksichtíkem neuděláme, takže kámoši, dívejte. Růžová řasenka, flexibilní kartáček. Pokud máte rádi Sky High, tohle snad bude dobrý. Dáme vám zoom. A jinak, jak si řasím řasy? Koukáš dolů, zrcátko máš dole. A slíbila jsem vám lejvek, tak ho jdu teď říkat, čo? Oh shit! No. A jdeš na to. Díváš se, díváš? I don't know. Ach jo. Ještě druhou zkusím. Za mě to funguje rozhodně hůř jak černá řasenka. Protože prostě je to světlá barva. Jako mně se to líbí, jo. To mě se... Že ne? Kámo, mně se mega líbí ty spodní řasy s tím. Nevím, jak je to vidět, ale ty spodní řasy vám říkám, že to je banger teda. Trošku to slepuje, ale to bude i jakože vlivem na nášení. Nebude to jenom jakože tou řasenkou. Já jsem dala docela dost vrstev. Takže já vám ji ukážu tak jakože z lepšího toho, jo? Díváš se, sleduj. Jakože... Za mě pěkný, hezký. Je to o zvyku, protože prostě... Když nosíš tmavou řasenku, tak tohle není prostě tak výrazný. A mně se to líbí. Trošku to vypadá, jak kdybyste byli kloboučník. Not gonna lie. Core s tímhle jakože větším make-upem. Jakože očním. Takže to vypadá tak jako zvláštně. Za mě to bude vypadat úplně banger, jakože bez stínů. Jakože, že budete mít prostě jen tu řasenku. Tak to bude podle mě doslova mega banger. Mega se mi líbí ty spodní řasy. Řasu to podle mě obalí. Trochu je to podle mě pro duže, protože když jsem měla tuhle a tuhle, tak tady ta byla prostě delší, když tady ta byla nenamalovaná. A jakože mně se to vlastně líbí, ale nebude to pro všechny, jako prostě
celkově make-up ten taky prostě není pro všechny, někdo ho má rád, někdo ne. Za mě hezký, bez stínu to bude podle mě větší banger, protože to víc vynikne, takhle je to prostě... I když prostě takhle na to koukám a zaměříte se prostě jenom na ty oči a ne jako celek obličej, protože jak je ta řasenka světlá, tak nebude tak výrazná, ale když se zaměříš jen na ten obličej a na ty stíny. Kámo, kdyby ke mně přišla nějaká takováhle holka, jo, a měla prostě růžovou řasenku a stíny a prostě viděla bych na ní zblíž, taky řeknu, kámo, to by to sluší a odkud má řasenku prostě. Bo kámo bych ji asi neřekla, ale rozumíš, jo? Jo, líbí se mi to. Líbí se mi to. Můj verdikt je... Neměla jsem jinou barvu. A za mě to prostě 10 z 10 rozhodně. Protože prostě... růžová řasenka, no, prostě potřebuješ růžovou řasenku, abys byla pořádná kočka holka. A prostě potřebuješ. A vypadá to podle mě slay. Bude to vypadat slay s make-upem, slay bez make-upu, ale musíte se na to zvyknout. Vidíte, že i já jsem si pomalu na to musela zvyknout, protože prostě to není jako tmavá řasenka. A já ještě tady dodělám jakože třpitivý líce. Protože prostě... No, chci se třpitit jak disco koule. Ukážu vám pak celý look, ale teď jdu ještě neoblečen, takže vám pak ukážu i jaký mám jakože outfit na tu randíčku, jo. Hej, prostě líčení není jen o tom, že jsi prostě zmalovaná, to je prostě, to ti tvoří tu osobnost, jsi víc sebevědomá, je to lepší prostě. Ne pro všechny samo sebou, ale jakože dej tomu šanci, pokud se toho bojíš, jakože to tady není čeho se bát, jakože umřeš z toho? Ne, prostě, takže vajno. Abys viděl nebo viděla celý outfit, tak já se pokusím jít dozadu. Prostě tak. No. Já si myslím, že ty růžový je stále málo, vybrám trošku objemové. Tak, myslím si, že je ty růžový, no, stále málo prostě, takže tady dám ještě nějaký doplňky. A chci vás jít s sebou, abyste to viděli. No a tak právě tyhle. Přemýšlám. A nebo tyhle ty jemný kytky. No, jako ty jemný kytky jsou lepší, no. Další prstýnek, beru tenhle. Jsem si vyráběla. Lidi, tak zaostři se. Prostě to zaostřit. Prostě je na tom růžečka. No. A náramek si beru tenhle a je na něm korunka. Tam se dám na ruku. Jako královna. Takhle bych to asi nechala. Mám takovýhle náušnice. Když nevím, jestli se tolik hodí k tomu výraznému líčení. Nevím. Možná bych si měla na tohle ucho zkusit dát tu víc výraznou. No. Já jsem asi tým ta světlejší. Vy mi napište, jaký tým vy jste. Jestli jste světlejší náušnice nebo tmavší. Mně se líbí tohle víc. Je to takový víc přírodní, hodí se to k té béžový. Sice měl být nápad růžová, ale také mám růžový stíny. Takže já jsem to za mě splnila a jdu vám ukázat tady, jak vypadá ten look, jo. Takže vypadá to takhle nějak. Zazumím. Jste viděli, jak to teda vypadá. Crazy takový víc. Jo. Přijďte mi, ať se mi rande povede. Vy mi napište, jestli se vám víc líbil ten look s těma náušnicema nebo s těma druhýma. Teď jste moc blízko. A mějte se hezky. A choďte na rande. A zvěte se sami na rande a všechno. Chtěla jsem vám už dát pusinky, ale... děcka. No jo. Tak se mějte hezky.